Děkuji, paní místopředsedkyně. Vážená vládo nebo ministře dopravy, pouze z vlády, jo, a ještě pan ministr Šalamoun, omlouvám se. Dámy a pánové, já budu mít klasický bod, který už jsem tady chtěl zařadit několikrát, a myslím si, že ta prezidentská kampaň celkem obnažila, že to je docela zásadní téma, a to je informace vlády o boji s dezinformacemi. To je to, co jsem chtěl zařadit už minule, to je to, co jsem se snažil interpelovat například pana premiéra. Ukazuje se jasně, že na jedné straně tady jsou dezinformace, na druhé straně tady stát nějakým způsobem s nimi chce pracovat a chce je potírat. Nicméně nemůžu se zbavit dojmu, že tak dělá selektivně, že některé dezinformace v tom veřejném prostoru běhají, protože se to hodí, a jiné ty dezinformace se za ně vydávají, přitom je to, já bych řekl, nepohodlná informace, ale vydává se za dezinformaci. A mě by teda zajímalo a bylo by fér, aby tady vystoupili ministři, kterých se to týká, například ministr vnitra, jak je to s těmi plány, ty peníze pro vybraná média, protože občas mám teďka pocit v té prezidentské kampani, že se předhánějí ve vychvalování jednoho a v dehonestaci druhého, tak by mě zajímalo, jestli to souvisí nějakým způsobem, jestli to už je nějaké výběrové řízení na ty prostředky, abych tak řekl s nadsázkou, jak je to s těmi penězi pro neziskový sektor, jaké kompetence má mít KRIT a vlastně jací lidé se kolem toho všeho pohybují. Protože když jsem si přečetl informace od pana Vrábela, který se tady tou tématikou zabývá se svojí společností, teď jsem někde našel, že už tam není, Semantic Vision, tak jsem si zároveň našel, že pan Vrábel má nějakou smlouvu a nějaké zakázky od úřadu vlády. Našel jsem si také, že je v nějakém sdružení s jedním z kandidátů. A proto pro mě není nestranný, neříkám, že tomu nerozumí, ale není nestranný. Takže když jsem si přečetl, že na jedné straně, že všechny ty dezinformace, které tady jsou v tom veřejném prostoru, tak jsou ze 100% jenom z té jedné strany. Téměř ze 100% z té jedné strany. No a to, jak všichni, jestli jsme aspoň trochu objektivní, tak musíme uznat, že takhle to není. Tak mě by docela zajímalo, kolik peněz do toho dáme, jaká bude struktura, jak se to bude kontrolovat, jací lidé nebo neziskové organizace to budou ověřovat, verifikovat. To si myslím, že jsou legitimní věci, které teďka právě v době prezidentské kampaně se ukazují, že jsou docela důležité. A vy dobře víte, že já při komunikaci na sociálních sítích jsem se vymezil vůči všem dezinformacím, které jsem zachytil, které na těch sociálních sítích se šířily. Ať už to byla ta vymyšlená SMS-ka poškozující Andreje Babiše, a nebo to bylo to sestříhané video poškozujícího Petra Pavla. Takže já to prostě nerozlišuju, padni komu padni. A tady se jasně ukazuje, že prostě se tady s tím pracuje, ale zároveň se tady jasně ukazuje, že vláda někde potají připravuje nějaké strategie a věci, o kterých se obecně neví. A ono to skutečně může potom vyústit v ohrožování svobody slova, v omezování těch nepříjemných názorů, nepříjemných informací, nikoli v dezinformací. A poslední prosba, která s tím souvisí. Pokud vy to tady opakovaně nezařadíte, tak prostě jenom vyvoláváte dojem, že to chcete tajit. Tudíž se pak nemůžete divit, že z toho mohou skutečně potom vejít dezinformace, cože se to na těch ministerstvech nebo na úřady vlády chystá, a můžou to být skutečně dezinformace, ale to se nemůžete divit, protože vy když ty informace neposkytnete a kde jinde než v poslanecké sněmovně, a měl by to být zájem všech stran napříč politickým spektrem, no tak se budou vytvářet různé chiméry třeba, kde základem budou nějaké úniky informací z těch jednotlivých rezortů. Takže si myslím, že pokud ta snaha je férová a poctivá, mělo by být zájmem vlády a vládní většiny to i zařadit. Takže já se znovu to zopakuji,
je to Informace vlády o boji s dezinformacemi, zařadil bych to buď dneska jako první bod, nebo alternativně zítra jako první bod. Já vám děkuji za pozornost a za podporu tohoto bodu. Děkuji, pane